vás vítám, tady je Rajniš. Vítám vás u měsíčního siderického výkladu. A teď se podíváme na to, když kliknete na odkaz v popisku tohoto videa, jak zjistíte, kde vám stojí měsíc ve vašem siderickém zvěrokruhu. Tady už vidíte, že jsem na stránkách Athena Chimenty, což je můj online spolupracovník, řekněme, konzultujeme spolu nějaké věci. A na stránkách se přesunete sem níže, kde najdete Sidereal Chart Calculator. Tam si kliknete na zobrazit víc. Chvilinku si počkáte a objevíte se tady. Možná bych vám mohl dát ještě pod ten odkaz přímo vlastně odkaz na tenhle ten kalkulátor. Nicméně tady už si zadáte svoje jméno, já tady napíšu teď třeba Lukáš mi chodí a dáme mu třeba rok 1985, že se narodil v březnu 15. a napíšeme, že nevíme přesně ten čas narození, to tady zaškrtneme, jinak bychom tady vyplnili hodinu, minutu, vteřinu. Dáme tadyhle greenický nebo možná dáme, ale víte co, zkusíme Semily třeba. co já jsem, Semily. A nebo ne, Praha je taková, že Praha. Čekejte, on to tam vyskočilo, asi to bude Prague Czechia. Tak. A dáme Generate Chart. Tohle je důležitý, na to kliknem. A tady se nám vygeneruje zvěrokruh. A pokud chcete vědět, jaký pořad máte shlédnout v tomto případě, tak vidíte tady to znamení, což je znamení měsíce. A v tomto siderickém inekválním zvěrokruhu stojí ve Střelci. Takže se budete, nebo Lukáš by se díval na měsíční siderický výklad ve Střelci. A když se vrátím k siderickým kompasům, které jste zvyklí sledovat, tak pak byste se řídili sluncem. A v jakém znamení je? Ano, že takhle jednoduše si můžete zjistit, jak na tom jste, proto vám dávám ten odkaz, no a teď už si užijte svůj výklad. Já srdečně vítám všechny ty, kteří mají v siderickém inekválním zvěrokruhu měsíc v bíku. A podíváme se tedy na to, co vás čeká v prosinci 2017 a v lednu 2018. Stejně jako ostatním i vám sdělím, že pokud si chcete doplnit obrázek o těchto dvou měsících, puste si ještě výklad podle svého slunečního znamení v siderickém inekválním zvěrokruhu, tedy podle toho, které jste doposud sledovali v siderickém kompasu. Ale berte to jenom takový, jako takový doplněk, doplnění prázdných míst. Tak. No, je pro vás připravená zřejmě jiná cesta, což ve vás může vzbudit různorodé emoce. A nicméně ten akáš tady uprostřed představuje energii toho měsíce. I mi přijde, že ta symbolika toho, jak ta energie vypadá, je docela dost podobná. Přičemž vnitřně mám měsíc spojený s Jemelielem, ale tady ta karta představuje určitou iluzi, kterou budete rozpouštět. A ta iluze se týká toho, že nežijete tak úplně v míru se sebou, tudíž nemůžete žít v míru se světem venku. Čím ošklivější svět venku je, tím menší mír máte uvnitř sami sebe. Takže pro vás to bude velký sebezpitující cyklus. Budete se muset dívat hodně do sebe a sepisovat si vlastně všechno, s čím jste se vypořádali. Protože jinak se vám nepodaří vyzkoušet nějakou jinou cestu pro radost.
A pokud se vám to nepodaří pro radost, tak vás to bude hodně štvát. A Gehaniel říká, že se s tím uvolní spoustu emocí. Zároveň ta změna potom zasáhne i vaše sociální prostředí. Ukazuje se tady na to, že tam bude touha si něco podržet, touha něco mít a nebudete chtít, aby vám někdo něco říkal, co máte udělat, jak to máte udělat. A zdá se, že se vám nebude zdát nic perfektní. A to vyplývá z nějakého vzoru, který jste si přitáhli od mužů ve vašem rodě, od otce, dědy, pradědy a tak. Dostanete se s největší pravděpodobností do situace, kdy se budete cítit jako v pasti a kdy budete mít za velký úkol udržovat si zdraví hranice mezi sebou a druhými. Chodí mi tam, že naučit se říkat ne bude velmi těžké, protože tam budete muset dělat nějaké vnitřní kompromisy, abyste něco zvládli. A vaším cílem bude zakládat na míru. A teď my víme, že ten mír, to není něco, co se vám moc daří. Stejně se vám nedaří vystoupit z extrémů. Jakože si lítáte ve dvou extrémech, takže to uzemnění tady taky bude chybět. A teď ještě budete muset změnit svoje postoje a hodnoty, najít nějaké nové souvislosti, rozvíjet spojenectví, vztahy. A zároveň tam bude nějaká velká vnitřní bolest, které ale se trošičku vyhýbáte, protože ty dvě karty, tady Kachiel a Gazocho Jancakiel, ukazují na to, že duchovní růst tady probíhá v tíži té situace, ale je potřeba se vyhýbat bolesti, naučit se v ní pobývat. Že si v tom jako člověk uvědomí svoje spojení se vším, co je. A tím se mu podaří vlastně uskutečnit ten mír, že kdyby do té tíhy nesešel, tak by tu nedošlo k tomu poznání. A je to nějaká vaše vnitřní lekce, vaše vnitřní zkušenost. Budete hodně vzdávat díky za to, čeho se vám dostává. Úplně se mi tady teď chce mlčet s váma. Jakože, no tak to jsem vám to teda zase vykreslil. Tak jsem se těšil na ty Vánoce, těšil jsem se na nový rok a teď tohle. No jo, co s tím? Choď a klepej na dveře. Je-li všude zavřeno. Pohřbit, co zemřelo. Takže je vidět, že po té revizi, co uděláte, tak bude potřeba některé věci dát úplně stranou, rozloučit se s nima, jít do větší skromnosti, uskromnit se, tak nějak jít vlastně z té první pozice na nějaké pozdější pozice, nesnažit se nějak jako vyhrávat, nesnažit se být lepší, pochopit, že někteří lidé mají chuť být teď vepředu, tak je tam teda šoupnu, sám sebe dej nyní na druhé místo, říká Kagáš, takže my to tady konec konců máme. A uvědomit si možná také to, že to moje spojení neprobíhá jenom slovy, ale třeba taky tím, že dobře zvažuji svoje volby, tím, že dobře zvažuji svoje volby, telepaticky posílám druhým lidem, jak to mám. Ti se podle toho zařídí, okolnosti se podle toho upraví, no. A straší mě teď tady pořád to slovo lpění, jakože lpím na něčem. A je tady jiná cesta. Pro mě třeba je tahle karta velký oříšek do deska.
Jo? Protože pokud něco chci a chci to mermomocí, tak já to dokázat můžu, ale musím mít podporu druhých lidí. Jenže tady mně přijde, že ta podpora druhých lidí chybí. Že mě nemůžou podpořit v tom, co já chci. Tak proto musím zvolit jinou cestu. Musím se něčeho vzdát a tady se spojím s utrpením mužů. No. Možná tím ale zmizí minulost. Možná tím přestanu posuzovat muže ve svém rodě. Spoj se v duchu se svými mužskými předky. Nadechni energii Faviela a pošli ji všem mužům bez výjimky. Přestat je posuzovat. Bezúhonnost, říkává Fahiel. Buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy. Napětí předznamenává úspěch. Pokora. Pokora je to, čemu se mám naučit. A pokora to bude, až v tom vlastně budu šťastný, až v tom budu úplně jako doma, když to budu mít všechno přijatý. Tady už se nebudou uvolňovat žádné emoce. Tady už to nebudu vnímat jako past. Nebudu to vnímat jako těžký. Budu jenom přijímat poselství. Uzavřu se sebou mír. Zvolím na chvíli jinou cestu. Pak to bude, že je to pokora. A my se uvidíme v únoru. Mějte se krásně. Got that.